Se startupu číslem 8 přichází Yuki Tsune s postavou Akemi Homura a teď vidíte vteřinu z anime Puella Magi Madoka Magica The Movie Revelation. Startovní číslo 8, Yuki Tsune, Akemi Homura. Ahoj, Akemi. Ahoj. Ty máš krásná, to jsou křídla? Co s nima děláš? Mám křídla a lítám. Ty umíš lítat? Lítám. A ukážeš nám to? Nechce se mi. To je škoda, já jsem si pak přála, abys to tady takhle do konečka upletila. To by bylo hrozně pěkný. Hele, a co tak děláš pro úpravu těch křídel? Já nevím, nějaký Pantene nebo Head and Shoulders? L'Oreal. Má porota nějaké připomínky k našemu kostýmu? Co byste tak vychválili? First of all, I really love your expression. I know you act like you don't care, but really, like, this is amazing for this character. And your performance was really, really into the atmosphere and everything, so good job. I thought your performance was really elegant, like the whole, the move sickness. Yeah. I guess really that's sure she only acting like she doesn't care. Zajímá tě tady ta soutěž? Ani ne. Prosím tě, tak už radši běž. Startem číslo 8, Yuki Tsune, Akemi Homura.